bude hájit své území ve 22:45. Mluviny, střepiny naživo a megalodon. Dnes večer. Lidská vynositost nezná hranic. Archer Braddock, zasílání stádel mravové kosti. Zabít člověka, který ubíral. Kdo toužil po bohatství tak, že byl rychlejší než smrt? Jaký lék tady testujete? Je to lék na rakovinu kosti. Mohl by zachránit miliony lidí a vydělat miliony dolarů. Premiérový díl ve středu večer na Nově. Já nikdy nikoho neudělal a vy to víte. Na poutaji ponecháte po celou dobu letu. Co dělá? Natáčím. Co dělá? To je Kája. Je na zemi. Je na zemi, no. Pobelece. Hele. Hele. Vidíš. Tady hodí. Tady Bea. Bea. Pojďte Bea. No, to já. Bel! Všetci jako ty. Je to tvoje dvojče. Bel! Bože, já nauču. Chystají dvojitý zancach. Za čtvrtek večer na Nově. Nemůžete spát, protože vás trápí rýba a uspravedlnost. Vyzkoušejte nový Otrivin Mentol. Přináší okamžitý pocit úlevy díky osvěžující síle mentolu a eukalyptu. Dvě aplikace denně zajistí dlouhodobý účinek až na 24 hodin. Otrivin Mentol. Okamžitý pocit úlevy po celý den i noc. Nakonujte si štěstí hity. Super jackpotu sportky je více než 36 milionů korun. Představuje mi Xynex Mix. Spojení účinné léčivé látky s aloe a eukalyptem. Xynex Mix začíná působit už během několika minut.